Open Race 2019, to je název unikátního virtuálního závodu na prvních handbike trenažérech, které simulují cyklistiku vozíčkářů. Projekt s podtitulem 30 let svobody odstartuje letos 31. března a má upozornit na sport a zdravý pohyb lidí s handicapem. Děláme celoroční akci, kdy se zapojí různé subjekty, jak jsou třeba školy nebo partneři, firmy, korporáty, krajské úřady, ti, kdo mají doma nebo mají ve svém držení ty handbike trenažery a vlastně závodí na trasách, které my nahráváme, přímo na handbikech najízdíme. 30-týdenní sportovní akci podpoří také magistrát hlavního města. My tedy s projektem Cesta za snem spolupracujeme dlouhodobě. Jeden z těch trenažérů jsme i finančně podpořili a zakoupili. Ten bude putovat po pražských středních školách, kde si jej budou moci studenti vyzkoušet, budou soutěžit proti sobě. Za tým magistrátu se tedy závodu postupně zúčastní studenti ze 6 středních škol, mezi nimi třeba obchodní akademie, gymnázium Opatov nebo střední odborná škola Jarov. Myslím, že je to dobrá akce, protože se může zlepšit ten sport i pro ty postižení a aby se o tom dozvědělo víc lidí a může si to vyzkoušet i jakoby ten zdravý člověk. Rozhodně si to vyzkouším. No, znamená to, že budu moct pomoct jinému člověku, což je dobrý. Já to strašně obdivuju a jsem ráda, že to tady můžeme prostě s nějakým způsobem začlenit a přispět. Handbike bude po středních školách v Praze putovat 30 týdnů a o letních prázdninách zakotví i na magistrátu. Za každých 1111 najitých kilometrů instituce získají peněžní prostředky na podporu tělesně i mentálně postiženého Jakuba Větrovského. Ten je také patronem celého projektu. Kubík se narodil s kombinovaným těžkým postižením, vlastně tak to už handicapovaný od narození a ty penízky půjdou hlavně na nějakou rehabilitaci. V současné době by nám nejvíc pomohla neurorehabilitace. Celá akce potrvá až do konce října. Závodník, který najede nejvíce kilometrů, získá na závěrečném gala večeru originální hodinky značky Prim v hodnotě 30 000 korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.